a je tu další česká věda. Červencový díl natáčíme v Ústavu přístrojové techniky v Brně. Vyvinuli tu celou řadu přístrojů, často prvních svého druhu na světě. Ku příkladu tohle je unikátní elektronový mikroskop UHV Slim, kterému tady říkají mamut. Pojďme se podívat na další takové jedinečné zařízení. K čemu slouží environmentální rastrovací elektronový mikroskop? Tohle to je environmentální rastrovací elektronový mikroskop, který jsme pojmenovali Aquasem 2. Ten environmentální mikroskop se jmenuje environmentální proto, že v komoře vzorku může být tlak, který je blízký tomu prostředí, v kterém žijeme. A tenhle ten mikroskop si umíme sami opravit, vyčistit, umíme si s ním cokoliv udělat. A to je pro nás velmi důležité, mimo jiné proto, aby ten výzkum nestál 10x až 100x tolik, co vlastně stojí. A díky tomu, že máme 30 let know-how, tak už přesně víme, co potřebujeme a umíme si ten mikroskop tak přizpůsobit, aby vlastně fungoval lépe než řada komerčních mikroskopů. Doktor Neděla začal spolupracovat s docentem Dominikem Hegerem z Masarykovy univerzity. Ten se zabývá především chemickým výzkumem nečistot na ledu. Výsledek jejich společného výzkumu se dostal k doktoru Xin Yangovi z Cambridgeské univerzity, kterého velmi zaujal. Xin Yang je matematik, který se zajímá o modelování chování věcí v atmosféře. A jedna z těch otázek, kterou on si položil, je, proč vznikají nad Antarktidou mraky. Jedna z hypotéz byla, že se berou z takzvaných frost flowers, z ledových květů, přes které, když vane vítr, tak by se mohly rozbít a vytvořit se aerosol, který vzlítne do atmosféry a na něm by tedy kondenzovala voda a vznikaly buď to mraky nebo ledové krystalky. Tým brněnských vědců se rozhodl ledové květy pozorovat. Ledové květy u nás známe jako obrazce na zamrzlých oknech. Květy, které vědci pozorovali, jsou ale velmi slané, pochází totiž z mořské vody. Pro svůj výzkum si museli tyto květy sami vypěstovat. A jak pozorování dopadlo? Takže to jsou vlastně výsledky pozorování těch ledových květů. Ono to vypadá velmi jednoduše, ale my jsme pomocí matematicko-fyzikálních simulací museli nejdříve spočítat rychlost proudění větru nebo vzduchu uvnitř v tom mikroskopu. My jsme museli nasimulovat tlak tak, aby jsme se dostali co nejblíže podmínkám na té Antarktidě. A když jsme to dokázali a když jsme zvládli ty vzorky připravit a transportovat je do mikroskopu, tak jsme právě mohli začít ty vzorky pozorovat v nějakém dynamickém procesu. A to je právě ten dynamický proces. Tady to je povrch toho ledového květu, který se velmi pomalu odpařuje. A tohle jsou ty útržky na okraji těch ledových květů, které právě jsme si původně mysleli, že se budou odlamovat. A ukázalo se, že ta struktura je viskózní, taková ta medová povaha, že se ty konečky, kousky spíše táhnou a vracejí se zpět do toho vzorku. To znamená, nejsou uvolňovány do atmosféry, což bylo to velké zjištění. Z tohohle výzkumu by vyplynulo, že ledové květy se těžko lámou a tudíž se z nich těžko vytváří aerosol, takže spíš nepřispívají k tomu, aby na nich vznikaly mraky. Většinou, když si nějaký vědec ten mikroskop koupí, tak ho používá. My ho vyvíjíme, vylepšujeme, proto tomu velmi dobře rozumíme a proto jsme schopni, když přijde nějaký vědecký partner, tak jsme schopni ten mikroskop přestavět tak, aby to pokud možno co nejvíc vyhovovalo jeho vzorkům. A my jsme jim schopni ukázat něco, co doposud neviděli a co nikde jinde nemůžou vidět, protože obdobné mikroskopy v takové kvalitě vlastně nejsou. Pokud máme takovou základnu, mikroskopickou, pokud máme takovéhle technologie, tak pak je možné přispět jakýmkoliv kolegům v oblasti vědy a výzkumu a je možné dělat například takové objevy, jako byly představeny z Frost Flowers.
Myslíte si, že máte dobrou paměť? A co když vám řeknu, že po skončení tohoto pořadu si budete pamatovat i věci, které jste vůbec neviděli? Můj kolega z Psychologického ústavu Akademie věd vám o tom řekne víc. V tom našem aktuálním projektu se zabýváme tím, jak si lidé zapamatovávají obraz, který je vlastně vytržený z kontextu. Věci, které si zapamatujeme bezděčně na ulici nebo z našeho života, to prostě jsou naše nějaké vzpomínky, které jsme si vytvořili a které nemají tenhle ten ohraničený charakter. Pojďme si to ukázat na jednom z experimentů. Důkladně si prohlédněte tuto fotografii. A teď schválně, kterou fotografii jste viděli? Byla to ta vpravo nebo vlevo? Správná byla ta nalevo, ale pro lidi je tahle ta úloha často velmi obtížná a mylně vybírají tu pravou fotografii. Tenhle ten efekt se vysvětluje tak, že my, když vidíme nějakou fotografii, tak my víme, že za tím rámečkem, za tím okrajem fotografie nezmizel svět. My víme, že ten svět určitě nějak dál pokračuje. Druhá fotografie je o 10% oddálená. A protože jsme schopni si okraje fotografie domyslet, je pro nás složité určit, kterou z fotografií jsme původně viděli. V dalším experimentu jsme se zabývali tím, jak rychle dokáží lidé získávat informace z fotografií a případně jak dobře dokážou ignorovat část fotografie. Ono se ví, že lidé jsou v tom velmi dobří. Stačí vám 100 milisekund pohledu na fotografii, abyste dokázali odhadnout, co na té fotografii je. Je to podobný pocit, jako když listujete televizními programy, také se nepotřebujete zastavovat a celkem rychle odhadujete, co na kterém programu zrovna běží. A nás tady zajímá, jakým způsobem lidé by dokázali rozpoznávat ty fotografie, pokud je smícháme dohromady. Pokud jednu fotku dáme doprostřed a jednu fotku na okraj. Dávejte pozor. Dívejte se doprostřed. Soustřeďte se na obraz ve středu a vnější obraz ignorujte. Rozpoznáte, zda se jedná o přírodní krajinu nebo lidmi vytvořenou scenérii? A teď to rychle blikne. Poznali jste to? Nyní se naopak zkuste soustředit na obraz na okrajích. Když se ty fotografie ukazují opravdu velmi rychle, tak se ukazuje, že lidé jsou zejména dobří při rozpoznávání toho prostředního obrázku. Když máme nějakou lidmi vytvořenou scénu uprostřed a máme na ní dávat pozor, ale ta scéna v okolí je ta opačná scéna, nějaká přírodní scenérie, tak lidé dělají víc chyb. Takže tahle ta fotografie na okrajích tak jako tak ovlivňuje i to naše rozpoznávání v tom nejostřejším vidění. Porozumět tomu, jak si zapamatováváme fotografie, je podle nás dobré jako z několika důvodů. Ono nám pomáhá porozumět tomu, jakým způsobem si vlastně organizujeme vzpomínky, a což se může hodit například při zkoumání svědeckých výpovědí. Konkrétně tenhle ten rozdíl mezi fotografií a vzpomínkou se hodí všude tam, kde chcete vytvořit nějaký trvalejší dojem. A teď už hurá do budoucnosti. Myslíte si, že vás za pár let v práci vystřídá robot? Čeká nás první díl ze série Co s námi bude? Třeba v Japonsku jsou roboti mnohem více přijímaní než třeba tady u nás v Čechách nebo v Evropě. V Japonsku už s ohledem na jejich náboženství šintoismus má každá věc svoji duši. Navíc jsou to technologičtí nadšenci, takže tam ten přístup je jiný. Myslím si, že tady u nás by se robotická pošťačka asi nesetkala s takovou kladnou odezvou, jako třeba v Japonsku. Když si to tak představím do budoucna, tak si spíš představím, že přijdete na poštu, kde bude nějaký velký terminál, prostřednictvím něhož si něco vyřídíte, vhodíte tam třeba přímo dopis, který se vám automaticky oznámkuje, odešle, vyřídí se nějaká žádost, nicméně ten lidský kontakt potom bude
nezbytný v těch situacích, kdy potřebujete skutečně něco vyřešit lidsky, jestli to tak můžu říct. Něco, kde si budete potřebovat postěžovat, popovídat si, tam, kde budete vyžadovat tu sociální funkci. A myslím si, že třeba v Čechách o to lidé nebudou chtít přijít. Umělá inteligence určitě vezme nejrůznější pracovní místa, ale podle všech odhadů, které máme, tak vytvoří mnohem víc pracovních míst, než jich vezme. Člověk je zatím v uvozovkách nejlevnější stroj, který na jednom rohlíku ráno denně dokáže provádět ty nejjemnější motorické operace. Takže to, co bude vyžadovat třeba jemnou motoriku nebo nějakou jemnější práci, tak může zůstat člověku. Dále budeme potřebovat lidi, kteří ty stroje budou sestavovat, opravovat, seřizovat. A ten pracovní trh se posune spíš do takové polohy, že budeme potřebovat, aby se lidé věnovali lidem. Jinak samozřejmě ta automatizace, robotizace a digitalizace, ty se promítnou do všech možných oblastí a určitě to ten náš život změní. A na závěr knižní novinka. Tentokrát je plná mýtů. Teda ne kampaň mýtů. Ta kniha pojednává o antickém mýtu. Existuje takový názor všeobecně rozšířený, že prvotní bylo slovo a obraz teprve následoval. Ale já patřím k těm, kteří říkají, že obraz a slovo se navzájem ovlivňují, to znamená, že zobrazení mýtu je stejně důležité jako ten mýtu samotný. Potom v tom titulu, podtitulu knížky je zobrazení mýtu od počátku do dneška. Opět všeobecném povědomí, že mýtus jako něco, co se nemění, co zůstává pořád stejné, což není pravda, on se vyvíjí velice dramaticky a to mě právě na tom zajímalo. No a konečně to, v čem je ta knížka nová, je to, že vyšla v češtině. Mohu v té knížce dokázat, že ta zobrazení, která vznikla a ne pro Čechy nebo v Čechách, byla stejně důležitá jako ta zobrazení, která vznikla v antickém Řecku. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku. Jaký je typický atribut bájné postavy medúzy? Za A. Koňský ohon, za B. Hadí vlasy, anebo za C. Dračí zuby. Odpovědi zasílejte do 27.2018 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítěz od nás obdrží knihu Jana Bažanta Perseus a Medúza, která získala cenu nakladatelství Akademia 2017 v kategorii původní vědecká nebo populárně naučná práce. Lesu zdar! Za to, co v lese vidíte, cítíte a slyšíte, může biodiverzita. Co se ale stane, když se z lesa vytratí? Zdravý les funguje jako levná klimatizace. Poink, ochlazuje atmosféru a funguje jako filtr, poink, který odstraňuje škodlivé látky. Je tak na něm závislá kvalita vody, ovzduší i půdy. Z lesa se ale stala tak trochu farma na dřevo a postupně chřadne pod tíhou klimatické změny. Les přestane fungovat jako klimatizace, pitné vody ubude a ubude i těch, jejichž domovem je pouze les. A nakonec se změní i život nás, lidí. Dají se lesy zachránit? To zjistíte na Boing! Technice zdar a v srpnu se nezapomeňte zase dívat na českou vědu. Magnetická rezonance pro myši. To je super, ne?